Dejme jednou překročíš svůj stín. Běž, Lepro. Já si to... nemůžu ale představit. Ale si predvídateľný a nudný tým pádom. To je veľmi smutné. A v týmu si by si navíc byl mrtvý. A jak to je, že mrtvý? Když jsi předvídatelný, tak to je. Kolik jste hry? Nepohcovejte furt ty šipy. Prosím. A do rkého, prosím. Ty nebudeš zkoušet? Ne. Srabe. Srabe. Ripsol. Shady. Shady. A ty? Co? I nervačku? Jo, můžu být. Máš ju tam? Já test taky. A sakra, nemáš. Teraz. A ta? V vlaku. Dvacet teď. Dolepky, dolepky. Ripsol. Shady. Pozor, ta žába je docela blízko. Pacha, Lepro, jo? Ovce rozbitá. Ovce, dobře. Ovce byla rozbitá asi třikrát nebo čtyřikrát, byla nadotkovaná. Dripsol je celkem blízko, posledujte. Nervat se, Silva. Děkuju. Vydejte se taky. Lepka má 20. Teď do lepky. Kalik si mrtvý. Ne, rozbijte tu druhou, pozor. Mám se regenerovat? Určitě. Ripsol. Druhýho. Můžeme měsíček. Ber si hekutiste. Ripsol a žádný další nebudu. Nikdy navíc. Hafe, pohni ho a... Dobré. Nikdy navíc než 300 kg pro. Jo, držím to. A potřebuji do healovat. Pryč s tím. Pryč s tím. Nervačku. Ne, jsem mrtvej. Vyzvedenou Lepru? Díky.
Mám ho. 35 vteřin. Dohýlujte. Dohýlujte. Použijte pouštní cokoliv. Za 5 vteřin bubáku. Ale nemůžeš taky. Máš. Máš. Pryč s tím. Nedávej dost tak, moc tak dolů, umřou lidi. To jsem čekal dlouho. Už je tak mrdole, Hecutis. Je tam. Plán dobyť. Rozdělte se kolem něj, prosím. Bylo hero. Přesně. Tvoje stará je hero. Takže pro sraby. Super. Paráda. No co? Tam to nesklamal.